spoustu úžasných věcí, které nám budou vždycky připomínat, že jak v době legionářské za první světové válce, tak za druhé světové války v celém prostoru bylo velké množství lidí, kteří neváhali položit svoje vlastní životy, neváhali za hranice, když to bylo zapotřebí, a bojovali za naši vlast. A je důležité, abychom toto všechno zachovali pro budoucí generace, protože já pevně věřím, že mladí lidé, když o tomto budou vědět, tak je to bude zajímat a budou hledat hrdiny. Ale bohužel, když jim to nikdo neřekne, když jim to nikdo nepřiblíží, tak hledají pochybná hrdinství nebo něco, co nemá v podstatě smysl. A musíme se podívat třeba na zakladatele vojenského všeho, generála Rastislava Štefánika, Čechoslováka. Samozřejmě Tomáš Garrigue Masaryk a prezident Beneš. Tam byly základy té vysoké morálky, toho odhodlání za pomocí organizací jako Sokol a podobně vybudovat to obrovské množství lidí, kteří za druhé světové války i za první světové války dělali všechno pro to, aby naše republika znovu existovala, byla. A například, když vidíme zde tento plakát z druhé světové války nahoře, Never was so much owed by so many to so few, tak mezi ně patřili i Čechoslováci. A to řekl jasně Churchill. Nikdy jsme tolik prostě v podstatě nedlužili. Nás mnoho, dlužíme několika. V roce 1998. března prezidentu Havlovi. Vážený pane prezidente, dovolte, abychom vás srdečně pozdravili jako muže, který má největší zásluhy o navrácení svobody a demokracie do naší drahé vlasti. Právě jste byl zvolen do čela a stal se tím i vrchním velitelem Československé armády. Jako vojáci, nyní už jen váleční veteráni druhé světové války, se hrdě hlásíme mezi vaše podřízené. Dovolte, abychom vám předali československý letecký odznak a znak královského letectva RAF, Royal Air Force. Prvý jsme vytrvale nosili na svých uniformách, ať jsme bojovali kdekoliv, jako důkaz naší sounáležitosti československému státu, rozbitému, ale nikdy nepokořenému. Druhý je připomínkou naší několikaleté příslušnosti k britskému letectvu, které si dobilo nesmírných zásluh o vítězství spojenců ve druhé světové válce. Nepřetržitě jsme bojovali po 6 let na frontách Polska, Francie, Velké Británie, Slovenského národního povstání i v Sovětském svazu za osvobození vlasti. Po návratu do krásné domoviny požívali naši padlí kamarádi úctu a my, co jsme přežili, jsme dostali možnost využít svých zkušeností k výstavbě československého letectva a pokojně žít jako svobodní lidé. Po únoru 1948 jsme se stali totalitnímu režimu nepohodlnými a zbytečnými. Propustili nás z armády, zbavovali občanských práv, včetně osobní svobody. Nenáviděli nás a pokořovali, ale víru ve spravedlnost nás zničit nedokázali. Jsme šťastní, že jsme se dočkali nádherného obrození v duchu učení Tomáše Garrigua Masaryka. Děkujeme, že jste nás přijal, a vyjadřujeme naději, že vláda zajistí plnou rehabilitaci všech, kterým bylo spácháno příkoří. Vážený pane prezidente, přijměte přání dobrého zdraví a úspěchů ve vašem zodpovědném úřadě.